Zdravím tě, příteli, já jsem Jay Reid a provedu tě 3 nejčastějšíma chybama producers na sessions. Číslo 1. Si moc potichu. Základem toho, proč chodíš na sessions, je hlavně udělat dobrý dojem a získat nový konexe. Tohle cíle ale nedosáhneš, pokud budeš jenom sedět na místě a pokuřovat vejpku. Ostatní jsou pak v nekomfortu, ty seš taky v nekomfortu a obecně to kazí vibe celý session. Moje hlavní doporučení je, abys vtipkoval, zajímal se o ostatní, navázal s nima konverzaci a jestli občas zakecal do toho, co v tom beatu vlastně je. Číslo 2. Neprosadíš si svoje. Osobně si vždycky na sessions nejvíc pamatuju lidi, kteří si prosadí svůj nápad, kteří si prosadí svoje drums, kteří si prosadí svůj kus melody. Ty mají pak navíc větší kredit a mají prostě větší příležitosti a jsou líp zapamatovatelný. Musíš za svůj kus práce postavit a nenechat ho kolovat, dokud ho všichni úplně neznásilní. Základ je být sebevědomý a umět si říct, co chceš. Zároveň nesmíš být moc koky, protože tomu se pověnujeme jindy. Číslo 3. Bavíš se jen o beatech. Součástí toho, že si vytváříš nový konexe, je navazování vztahů s lidma. Vztahy s lidma se nevytvoříš tím, že budete mít jedinou společnou vlastnost a to je práci. Musíš najít i nějaký společný koníček nebo společnou oblíbenou věc a bavit se o tom, rozvíjet to téma. Nebo jsou taky dobrý znalosti o nějakém obecném subjektu, třeba politika nebo spiritualismus nebo třeba kultura, co se týče filmů, hudby obecně, nebo třeba já nevím, Lego. Budíš zase v ostatních pocit, že o ně máš zájem. Jestli je nějaká knížka, kterou na tohle můžu doporučit, tak je to Jak získávat přátele a působit na lidi od Dale'a Carnegieho. Jestli by tě zajímal podobný content, tak dej follow, napiš mi nějaký komentář, případně i nějaký tvůj tip, který si pochytal, nebo mě můžeš disit, že malou sračky a zdar.